Audiotéka ve spolupráci s nakladatelstvím Epocha uvádí audioknihu Underground. Druhý díl Revoluce. Napsal František Kotleta, čte Petr Burian, režie Helena Rytířová. Z kanálů Klepl jsem do masky a zapnul noční vidění šplouch. Možná bys... Při pohledu na Belcha stojícího popás v tekutině, kterou postovky let utvářely splašky, mazut, špína, mrtví potkani i lidé a kdo ví, co ještě sem všechno steklo ze světa tam nahoře, mě okamžitě přešel vstek, že vydal překvapivý a hlavně hlasitý zvuk. Opatrně se mnohou prošlapal prostor mezi námi dvěma a hledal pevnou oporu. Pohybovali jsme se po nějakých starých trubkách, pod nimiž se nacházelo pohyblivé dno. Polák pomalečku klesal dolů jako akcie dezategu poté, co jeho vlastníci za záhadných okolností opustili tento svět. Možná bys mi měl pomoct, zavrčel. Možná bych tě měl nechat zemřít za to, co mi dáváš do bigosu. Usmál jsem se, i když to přes ochranou masku nemohl vidět. U svatých kostí Lecha Kačinského. Češi, vy ještě somale blankťůle, zaklel rodák z Katovic Českoslesky. Vzhledem k tomu, že jsem během druhé války o Těšínsko pochytil polštinu i sleštinu, která v pohraničí přece jenom byla pořád ještě živá, jsem tušil, že máme být něco jako banda kokotů, ale ruku se mu podal. Mohl by mi nasrat na hlavu a stejně bych tam pro něj skočil. Moc přátel mi v tomhle skuroveném městě nezbylo. Podal se mu ruku a vytáhl ho ven. Temná sliská kejda po něm pomaličku stékala dolů. Naštěstí jsme na sobě oba měli inteligentní vodotěsné kalhoty i bundy a staré, ale zatraceně spolehlivé vojenské boty z umělé nanokůže. Víš, že to smrdí jako tvoje varšavská houbová omáčka? Víš, že jste prohráli válku, Pepíci, odvětil. V tu chvíli se ale nedaleko od nás ozvalo další šplouchání. Okamžitě jsme zmlkli. Belch si očistil masku, aby vůbec něco viděl. Nacházeli jsme se v něčem, co byla kdysi částečně kanalizace a kolektory a od doby, kdy jsem zavítal poslední revizní technik, určitě uběhlo přes sto let. Od té doby jsem jenom stékalo svinstvo z praskajících trubek a kanálů. Ale i tady žili lidé. Praha, pevně ohraničená autonomními bojovými drony, bunkry a zátarasy před světem tam venku, se nemohla rozrůstat do šířky a tak se ti bohatí tlačili nahoru a chudí dolů. Vždycky to tak bylo. Život ve věžích hradů a slamech podhradí se dost zásadně lišil i během režimů, které si hrály na to, že nastolí rovnost. Nakonec vždycky přišli papaláši a s nimi lidé odsunutí na okraj. A taky spousta krve a bolesti. Na? Vytrhl mě Belch z planého filozofování. Rozepnul si plastikový batoh a podal mi pistoli. Měla na sobě pěticípou hvězdu. Co to je? Makarov, sovětská klasika, odvětil. Sovětská? Jako. Sovětský svaz, co zanikl dřív, než měl můj praděreček první erekci? Ujistil jsem se a pistoli proskoumal. Měla zásobník na osm nábojů ráže 9 mm. Pochybuji, že někdo z tvé rodiny kdy měl pořádnou erekci, ale ano, je to ze Sovětského svazu. Stalin se tím drbal na koulích, když mu ho kouřil Beria. Odpověděl a vytáhl druhý historický kousek. Ten jsem znal z černobílých komiksů tisknutých na stonásobně recyklovaný papír, jež jsem četl v dětství. Samopal Thompson, oblíbená zbraň americké mafie z před, -před minulého století. Hot dogy, hamburgery a Al Capone byly moje dávná láska. Vykradl si muzeum? Zeptal jsem se a dál prohlížel Makarova. Vypadal funkčně. Něco takového, Jeden sběratel to u mě vyměnil za bigos. Co si budem povídat? Dobrý bigos ze skutečného masa a zelí měl větší hodnotu než zastaralá bouchačka. Ale teď se nám hodilo to druhé. Co taky v kanále s bigosem? Opatrně jsem se prodíral stojatou tekutinou. Mlčeli jsme dobrých 300 metrů cesty. Slyšeli jsme jen kapání vody a vzdálené šramocení, které postupně sílilo. Zastavil jsem se a počkal, až mě Belh dojde. Už nebyl nejmladší. Během Českopolské války, která skončila něčím, co by se dalo nazvat polské vítězství, v okamžiku, kdy se Česká republika rozpadla a ztratila oválčení se severními bratranci zájem, sloužil u speciálních jednotek. Jejich speciálnost spočívala ve schopnosti získat probojující jednotky proviant. Belch si poté v Praze zařídil polskou restauraci, aby nabité válečné zkušenosti se scháněním exkluzivních potravin jako maso, vejce nebo zelí nějak zužitkoval. Když jsem mu řekl o své dnešní práci, přemluvil mě, abych ho vzal sebou. Teď hlasitě oddechoval, což bylo trochu slyšet i přes filtr masky. Pořád chceš zažít trochu toho vzrušení jako za starých dobrých časů? odrecitoval jsem po paměti jeho slova. Je buďte matku, soustřed se raději na to, co je vepředu. Zašeptal a zkontroloval kondom na hlavně Tomsna. Tohle opatření kdy si zavedli do praxe američtí vojáci ve Větnamu, kteří tak chránili své zbraně a munici před vlhkostí. Vůně větnamské občanské války proto byla směsí na palmu a spálené gumy. Následkem toho se kvůli nedostatku prezervativů rozmohl v americké armádě syfilis. Ale to už je daň za to, když dá člověk přednost okamžitému přežití před dlouhodobými riziky. Ušli jsme dalších 200 metrů. Šramo cílil a zároveň se do něj prolínal nový tlumený zvuk. Přidal jsem do kroku. Tam venku byl svět možná krutý a necivilizovaný, propadlý do zmaru a úpadku a možná byla Praha vrcholem současné evropské civilizace, ale to, co se skrývalo ve střevech tohoto města, by v divočině nemohlo ani přežít. Tady to však vegetovalo skryto předením světlem v ničem, co možná kdysi byl sklad nebo místnost s elektrickými rozvody. Teď odsud někdo prorazil soustavu tunelů, kterými se dalo dostat ven i jinak než přes břečku, v níž jsme teď stáli do pasu. V temnotě jsem díky infravizoru své masky viděl obrysy vysoké schrbené postavy. Kanálník, špitl Belch. Říkalo se jim všelijak, ale kanálník asi vystěhovalo jejich podstatu nejlépe. Lidé, kteří žili mimo systém, většinou přebývali ve stanicích metra U, tedy nejspodnější ze tří tras. Na rozdíl od nadpovrchové S a luxusní N, spojující magnetickou rychlodráhou nové centrum Prahy s luxusními okrajovými čtvrtěmi, byl vstup do prostor U metra zdarma. Jenže jim také jezdili obyčejní obyvatelé města do práce. A když už byl někdo příliš velká troska i na ú, prostě ho pár nařachaných týpků, co v životě nedokázali nic lepšího, než bouchat dvanáctky ve výrobně umělého masa a mlátit slintající lidské trosky, poslalo ještě mnohem hlouběji. A stal se z něj kanálník. Někteří kanálníci žili pod povrchem už několik generací. Vyskytovali se mezi nimi zvláštní existence. Málo kdo si mohl dovolit skutečné jídlo jako maso nebo nedej bože zeleninu a všichni jedli to, co se vyrábělo v laboratořích Dezategu nebo Arkasu. Jenže kanálníci si nemohli koupit či vyhrabat z popelnic ani to. Od toho tu byli obyčejní bezdomovci a tuláci, výrazně vyšší kasta. Pro ty nejchudší zde byly kostky, které vyráběla mafie a různí pokoutní experimentátoři ze zbytků a biologického odpadu v ilegálních výrobnách, kde se nedbalo na kvalitu ani normy ISO. Šlo jen o to zajistit spodině kalorie za pár šupů a ještě na tom vydělat. Jenže po generace žít v temnotě Pít špinavou kaši místo vody a žrát tenhle humus, to dokázalo vrátit evoluci nejen na zpátek, ale vrhnout ji i úplně jiným směrem. Někteří z kanálníků už kvůli tomu ani nevypadali jako lidé a tenhle mezi ně patřil. Zarchnch, ozvala se postava. Čistě teoreticky by nás neměl vidět, ale nejspíš slyšel lehké šplouchání hovnokaše, kterou jsme se brodili nebo nás ucítil. Patrně jsme navzdory dvouhodinové cestě z plašky pořád ještě dostatečně nepáchli, jak vyžadovala místní etiketa EDMP – od mrtvý potkan. Zarchn, chrm, chrm, hrhla zarezonovalo prostorem. Odjistil jsem bolševickou vrtačku na kontrarevolucionáře. Zní jako moje bejvalka po flašce vína, zašeptal Belch. Udržovat rádiový klid už nebylo třeba. Kanálníka jsme pořádně neviděli. Pomalu jsme stoupali z vody a hnusosračka z nás jen crčela. Kurva vlevo, špitl Polák. Co? Je jich tu víc, vysvětlil. Rozhlížel jsem se okolo, ale nikoho jsem ani s pomocí infra neviděl ani neslyšel. Jsi si jistý? Sadím na to levý varle. Neprodal si ho za půl krávě rusům? Drž hobu. Zabrčel nevrle belch a natáhl americkou raritu. Možná byl ošlehaný vechry té nejpitomnější války, tedy hned po třídení řeži mezi Košickou federací a Žilinským císařstvím. Ale nebezpečná situace mu lezla na nervy. Zlenivěl. Ušli jsme pár dalších kroků a já stále slyšel jenom zvuk před sebou. Tam, ukázal Polák na třetí hodinu. Měl pravdu. Něco se tam pohnulo. Vylezli jsme z břečky na pevnou, vybetonovanou plochu. Rozepnul jsem dvojitě krytý gumový zip a vytáhl z boční kapsy signální světlici. Stlum si kontrast. Zašeptal jsem, odjistil ji a hodil doprava. Rudé světlo ozářilo prostor. Kurva. A kurva. Před červenou září se rozuteklo dobrých patnáct postav. Viděl jsem jenom obrysy a míhající se stíny, ale působili děsivě. Některé v potrhaných špinavých cárech, jiné zcela určitě nahé. To by je mělo zahnat, usmál jsem se. Jen aby. Nesíčkuj, zavrčel jsem a dokud světlice ukazovala cestu, vyrazil jsem odbahnité srajdy směrem, kudy se ozývala hlas podobný Belchově bejvalce. Slyším ho. Nebyl jediný. I já jsem místo chrchlání a chrumlání najednou zaregistroval dětský pláč. Přidal jsem do kroku a přes zrezivělá železná futra vlezl do původně patrně servisní místnosti, která teď připomínala spíše jeskyně. Všude se válely staré krámy, hadry, kusy elektroniky a zrezivělé konzervy. Zbytkové světlo ze skomírající světlice mi pomohlo vidět pomocí masky všechno v dokonale vykreslených obrysech. Brum, uslyšel jsem z chuchvalce prastarých novin. Zarchan! Kontroval hlas z levoboku. Stal tam chlápek, který vypadal jako kříženec Jiřiny Bohralové, slavného avatara z večerníčků, rákosníček a útok robotů z mlhoviny Kočičí oko nebo křemílek a bochomůrka budující síť 7G a hrocha. Stůj mrtko! Zakřičel jsem na kanálníka a namířil na něj pistoli. Cholera! Zaklel vedle stojící Polák. Ruce se mu chvěly. Kdy jsi naposled střílel? zeptal jsem se ho. Jeho očividný strach mě zatraceně znervozňoval. Minulý týden na vrabce na člověka nikdy a kurva kurva kanálník stál schrbený necelé dva metry ode mě. Zarchn? Nemám moc rozmanitý slovníček poznamenal Belch. Ignoroval jsem ho. Dítě, které jsme ve sračkách a jejich širokém okolí už dva dny hledali, se rozbrečilo někde u zdi po mé pravé ruce. Není možný, abys mi nerozuměl, kanálníku. Promluvil jsem pomalu a nahlas a současně se úkroky přibližoval k tělíčku ležícímu v pelechu ze zmačkaných novin a starých letáků. Belch se mi držel po boku. Světlit se dohasínala a obrysy zvolna ztráceli svou ostrost. Jenom si vezmu toho smrada, zmizím. Nic se ti nemusí stát, pokračoval jsem. Zarachan? Slovo v lehké obměně znělo výhružněji. Vojče chudárky, majitel nejlepší polské restaurace v celé Praze, pravda také jediné, znovu rozevřel svůj vak a vytáhl z něj dva balíčky proteinových tyčinek. Je to výživnější než to smrádě. Nažere se z toho celá rodina, Půlka je z příchutí vánočního psa, to si budete čvachtat. A když to obalíte blátem, bude vám to chutnat jako domácí strava. Mluvil jsem dál klidným hlasem a udělal dalších pár kroků k dítěti. Ne, dítě mé! On zarechan, já zarechan. Překvapil mě. Nevypadal moc jako příslušník téhož druhu, ale když promluvil, přeběhl mi mráz po zádech. Místo podivného monstra jsem v něm spatřil karikaturu zlomeného lidství, vyhnaného až na dno a v mých útrobách se něco sevřelo. Jeho schrbená postava jako by se narovnala. Měl zdeformovanou páteř i obličej. Působil jako nějaký starý politik z počátku minulého století. Na jehož jméno jsem si zoufale nedokázal vzpomenout, ale jinak to byl člověk. Naštěstí dítě začalo brčet hlasitěji a záchvat soucitu byl ten tam. Není to zarachan, je to smrt ze sirotčince prokleté děvky Terezy. Tam ho musíme vrátit. Odpověděl jsem mu a udělal další krok k šustící hromadě novorozenecké něžnosti. Už jsme byli skoro u dítěte. Zarchan pořád stál a nehýbal se. Schýbil jsem se pro prcka. Ležel nahý v novinách a na břiše měl nějakou černou mazlovou hmotou namalované malé kolečko. Na jednom letáku jsem si všimnul obrovského nápisu Retro týden v Lidlu. Měl jsem pocit, že půjde o nějaké porno, ale ani tak jsem se zašpiněnou archiválí nechtěl ztrácet čas. Ne smrad, oběť pro vyzdvihovače, namítl Zarachan. Co kurva? nechápal Polák. Jeho prudká otočka mě zaujala a podíval jsem se tam, kam mířil jeho pohled. U vchodu se začínala tvořit fronta kanálníků. Byli to chlapci a dívky jako buk. Tedy, pokud máme na mysli plísní pokrytý buk, vyrůstající pokrouceně na svět skrz kanálovou mřížku. Někteří vypadali hodně mladě, jiní staře a seschle. Většina na sobě neměla nic vůbec nic. Jiní jen špinavé cáry. I přes masku s nanouhlíkovou filtrací se mi do nosu zavrtával housnoucí odporný pach, kterému se nevyrovnal ani odér stoky, jejíž pozůstatky nám pořád ještě okapávaly skalohod. Filtrace mě dokázala ochránit před viry i bakteriemi, ale na molekuly hnusu byla krátká. Kanálníci se od sebe dost lišili. Pár jich působilo zdeformovaně s podivně transformovanými tkáněmi. Jedné ženě vysely z obličeje kusy kůže až k bradavkám malých prsou. Další chlap měl podobně protažené panděro poseté desítkami boláků. Měl ho na několikrát přelepené kusem nějaké plastové pásky, aby se mu nemotalo mezi nohama. Další měli různé výrustky nebo vyrážky na obličeji plné hnisu, ale pár jich vypadalo, že by podůkladné sprše mohly klidně výjít na povrch a nikdo by si jich nevšiml. Levačkou jsem nabral plačící smrádě. Kanálníky to dost nakrklo. Začali syčet, vrčet a někteří vydávali i slova, kterých ale bylo tolik naráz, že jsem jim nerozuměl. Křup, Zvuku, jenž se mi ozval pod nohama, jsem nejdřív nevěnoval pozornost Ale pak mi i přezbytelné podrážky došlo, že těch křupavých věcí je tam víc Risknul jsem pohled dolů a pár sekund netušil, po čem to sakra pajdám Nakonec jsem se naštval, rozepnul zip na levém stehně a vylovil baterku Cvak, ozvalo se a má maska mě v prudké záři na chvíli nechala oslepeného Brzy se však překalibrovala na světlo a já uviděl na zemi hromadu dětských kostí. Některé vypadaly dost čerstvě. To, co jsem momentálně drtil pod patkem, byl hrudní kož tak půlročního mimina. Křupity křup udělalo pár žeber, když jsem se snažil šlápnout jinam. Vstekle jsem se otočil a baterkou osvítil zarchna a jeho návštěvníky. Světlo jim nedělalo dobře. Vrčeli, kňučeli a chránili si oči před bílým kuželem. Nyní jsem si mohl prohlédnout jejich těla lépe a spatřil pokožky podivně zažloutlé a zašedlé. Teprve teď jsem si také všiml, že někteří drželi v rukou železné tyče, háky a rezavé po domácku vyrobené mačety. Ty vole, týden budu jenom na vodce, pronesl Belch a nahlas polkl. Nejspíš se snažil potlačit zvracení. Nebyl sám. Jenže na blinkaci do masky, no, to nebyl úplně nejlepší nápad. Dětský pláč nabral na síle. Posvítil jsem Zarchnovi do očí. Jeho žlutošerý obličej se zamračil a něco zachrochtal. Nechte nás odejít, pronesl jsem pevně. Masa kanálníků ale udělala krok vpřed. Nemáš u svých příbuzných zrovna autoritu, zakroutil hlavou Belch. Navzdory situaci jsem se rozesmála. Kanálníci však smysl pro humor neměli. Nechají zde oběť pro vyzdvihovače, odejdou. Řekla rozhodně žena s bílými vlasy pokrytými kusy bláta, stojící v chumlu kolem vchodu. Zarchen souhlasně pokýval hlavou. Podíval jsem se na ženštinu s vyschlými prsy. Měla zakalené oči a pod kůží jí prosvítala žebra. I tak bych si ale typnul, že za sebou neměla víc než tři křížky. V kanále se dlouhý a dobrý život nepěstoval. Myslím, že jsem instinktivně zavrtěl hlavou, což si kanálníci logicky vyložili jako jasné gesto toho, že vyjednávat s námi nemá smysl. Bariéra těl se pohnula, Kanálníci vyrazili vpřed jako jednolitá masa, bez ohledu na to, kdo měl v rukách železo a kdo jen špínu za nechty. Prásk! Bolševická vrtačka na reakcionáře třaskla prostorem a zarchn se skácel k zemi. Není asi úplně chytrý ho střílet do kolena, zamumlal Belch a měl samozřejmě pravdu. Zatímco dítě se po zvuku výstřelu rozeřvalo ze všech sil, kanálníci se rozběhli proti nám. Polák je pokropil dávkou z Thompsona. Vzhledem k tomu, že měl v bubnovém zásobníku 100 nábojů, mohl si to dovolit. Střelivo 45 ACP jejich řady slušně pokosilo. Kanálníci před námi krváceli, řvali a padali k zemi, ale výstřely i dětský řev přehlušilo ječení, které k nám přicházelo zvenku. Ani jsme nestačili zařvat své obligátní kurva. Chlápkovi s panděrem omotaným páskou jsem provrtal sanici a sotva jsem uhnul rezovému hasáku, kterým kolem mě máchla kostnatá ženština. Prokopl jsem jí levé koleno a pak z 20 cm vystřelil mezi oči nějakého chlapíka s bezubými ústy plnými slin. Jeho krev, kousky mozku a střípka lepky se rozprskly kolem nás. Mě chránila maska, ale dítě dostalo nový červený nátěr. A ah! Výkřik patřil mě. Šedivá kanálová zrůdička s prokopnutým kolenem se mi zakousla do lítka. Nejspíš v agónii se jí podařilo prokousnout můj ochranný oblek těsně nad botou. Škubl jsem nohou a kopl jí do hlavy. Bolelo to jako čert. Ještě, že jsem měl všechna očkování z časů, kdy nestála Majland. Polákova nejistota byla ta tam, Předsvakl samopal na střelbu jednotlivými náboji a pálil doma si před námi s jistotou poučového frajera kosícího navoněné růže dobře kalibrovanou vzduchovkou. Tedy až do chvíle, kdy ho jeden z chlápků nabral železnou tyčí do břicha. Zlomil se v pase a Thompson mu vypadl z ruky. Zavalila nás horda přicházejících posil. Podle hřmotu doléhajícího sem od bahnité břečky se k nám patrně řítili všichni obyvatelé podzemí. Kopl jsem nejbližšího chlápka do podivně se houpajícího zažloutlého penisu. Ohnul se a v tu chvíli jsem ho vzal kolenem do hlavy. Zatímco kvílel bolestí, nabral jsem ho z boku a použil jako branidlo na dvě ženy stojící s hasákem mezi námi a východem ze zarchnovy sluje ječící a zmítající se dítě, jsem se přitom snažil chránit vlastním tělem. Jedna z žen při nárazu sletěla na zem, druhá mě zkušeně praštila do ramene. Na nářadí jsem si všiml pradávného loga dopravního podniku hlavního města Prahy. Čupko! Bylo poslední slovo, které slyšela. Výstřel z Makarova se jí zavrtal mezi žebra. Zapotácela se a začala lapat po vzduchu. Průstřel plic ji brzo připraví o život. Druhou ženu jsem střelil mezi oči. Její utrpení trvalo mnohem kratší dobu asi pikosekundu a půl. Cholera! Ohlédl jsem se ke Sluji a spatřil Poláka zmítajícího se pod návalem těla. Ženy a muži do něj mlátili svými primitivními a tupými, ale o nic méně účinnými zbraněmi, nebo jen rukama, a drásali ho zuby i nechty. Svíjel se pod nimi, zatímco mu někdo strhl masku. Zastřelil jsem dva útočníky a další odkopl. Konečně se mohl narovnat. Po obličeji mu stékala krev, nejspíš vlastní i cizí. Snad měl taky všechna možná očkování, protože v nechtech a zubech kanálníků muselo být víc smrtících bakterií, než zbylo v bunkru Kim Jong Trumpa. Prásk Oddělal jsem zamazaného kluka v montérkách, který se k nám s napřeženým šroubovákem hnal přes vodní plochu. Za chvíli v ní zmizel až po odstávající uši. Drž, podal jsem Belchovi Makarova i řvoucí děcko. Je tam poslední náboj, nech si ho pro sebe. Zamumlal jsem a proběhl mezi raněnými a umírajícími kanáníky. Ze špinavé skrvavené země jsem sebral tomsna. Koštoval jsem, že v něm zůstalo alespoň 50 nábojů. Úsměv, který mi to zjištění vykouzlilo na tváři, ale záhy zmizel. I kdybych s každým trefil naprosto přesně, na přesilu, jež nás obestoupila, by to stejně nestačilo. Řada těl stála semknutá v půloblouku nějakých 10 metrů od nás. Děcko řvalo, ale každému to bylo jedno. Skučeli i ranění a umírající kolem nás. Na nich ale, aspoň v tuto chvíli, nikomu nezáleželo. Tahle kavalérie, dorazivší příliš pozdě pro Zarchna a příliš brzo pro nás, nebyla kanálnická lůza. Tihle chlápci a ženy představovali něco jako zdejší pretoriánskou gardu nejenže nosili kalhoty a někteří z nich i boty, ale vypadali i celkem obstojně živeně a náležitě osvaleně. Kolik jich je? zeptal se Belch. Po ztrátě masky viděl jen to, co mu dovolili paprsky mé baterky, svítící na zemi někde vzadu v kutlochu, kde teď krvácel zarchen. Asi stovka, možná víc, odvětil jsem popravdě. Řadili se jeden za druhého a v rukou měli nejen trubky a rozličné nebezpečně vyhlížející nářadí, ale i dlouhé tyče s ostrými konci. Prostě zatraceně efektivní oštěpy. Stály bok po boku v několika řadách za sebou od kraje tekoucí břečky po stěnu na protější straně. Většina z nich byla nahoře bez, ale nebyl to tak strašný pohled jako na zarchnovy kamarády a kamarádky. Máš náhradní zásobník do toho Amerikána? poklepal jsem na tom sna. Belch zavrtěl hlavou a děcko se pokadilo. Nedivil jsem se mu. Sám jsem měl na mále. Tak jo, až řeknu, krleš, zdrhneme. Nakonec se sejdeme buď ve slovanském pekle, nebo u tebe v knajpě. Jsem slezan a jako takový jsem poloviční Němec a čtvrtinový žid. Podle mě neskončím ve slovanském pekle. Neumím ani gopnik. Vždycky mám paty nahoře ušklíbl se a otřel si stružku krve stejkajícímu do očí. Děcko začalo čůrat. Až teď jsem si uvědomil, že je to chlapeček. Vytvořil vážně pěknou fontánku. Krleš! Těsně předtím jsem z kapsy vytáhl čtyři světlice, odpálil je a hodil po kanálnicích. Hned na to jsem zahájil střelbu. Historická relikvie se rozeřvala stejně spolehlivě a elegantně jako kterákoliv moderní bouchačka. Cítil jsem vůni starého strojního oleje a spáleného střelného prachu a kolem to vypadalo jako zahranicí Acheronu. Světlice kanálníky zvyklé na tmu oslnily a tím dokonale zmátly. Střelba pak mezi nimi způsobila slušný chaos. Belch se rozběhl do páchnoucí stoky s dětskem v náručí, já za ním. Přitom jsem střílel do každého, kdo pochopil, kudy se ubíráme. Byl to masakr. Skurvený podzemní lovecký safari. Jeden raněný nebo mrtvý na dva, možná tři náboje. Lidé namačkaní na sebe sehnali vpřed, krváceli, padali, křičeli, ječeli a já pálil jako na ilegální matijské pouti dokud mi nedošly náboje. Nezůstal ani ten poslední pro mě samotného. Až Vojčech v poslední okamžik stiskne spoušť Makarova, asi budeme muset dát hlavy dohromady. Všude kolem nás cákala voda. Za chvíli jsem Poláka doběhl, chytl ho za volnou ruku a snažil se mu ukazovat cestu. Bez masky s nočním viděním byl prakticky slepý, na rozdíl od kanálníků, kteří běželi za námi. V téhle břečce byli navíc jako doma. Ty, co se zorientovali hned a vyrazili za námi jako první, jsem sice nemilosrdně postřílel, ale další nás doháněli. Držel jsem samopal jako kej a snažil se nestratit směr na několika odbočkách a soutocích jednoho páchnoucího břečko hnusu s druhým. Zatímco na povrchu bylo vody málo, tady jsme se jí zalikali. Bohužel ve formě, která připomínala spíš obsah hovnocucu než životodárnou tekutinu. Stoka šplouchala, pronásledovatelé povykovali a děcko brečelo. Musel jsem obdivovat jeho výdrž. Mně by došel dech už po prvních deseti minutách, ale fakan ječel nepřetržitě jako nějaká elektronická vánoční hračka od webu pro rozmazlený zpratky. To tenhle rozhodně nebyl. Pokud to přežije, tušil jsem, že bude mít větší trauma než leciaká paninka z N úrovně, co viděla chcát na ulici Houmlesáka a padly na něm dloby. Doháněli nás. Nejblíž se dostal nějaký vyhublý kluk. Měl dlouhé vlasy svázané do copu a na sobě jakousi divnou pláštěnku. V ruce kus dlaždičky vybroušený do tvaru pazourku. Vnímal jsem ho za sebou. Po centimetrech nás doháněl a pak se podporován křikem ostatních dostal na dosah ruky. Šmrnk, ohnal jsem se tom snem. Jako ký posloužil skvěle. Praštil jsem kanálníka do hlavy a on ztratil balans a zajel pod vodu. Zkusil jsem ještě zrychlit, ale docházel nám dech. Vlevo! křiknul jsem na Belcha. Po necelém kilometru zběsilého úprku se nám podařilo dostat ke schodům vedoucím z zmarastu. Po nich jsme sem ani ne před dvěma hodinami vešli. Pomohl jsem mu vylézt nahoru na asi dvoumetrový betonový převis pokrytý tlustou sliskou vrstvou. Musel jsem se přitom zapřít, chytit ho za nohu a vyzvednout nad ramena. Polák i děcko sebou plácli o beton. já! já! Zaječel někdo za mnou a na záda mi skočila postava pokrytá břečkou. Ponořil jsem se do honu sosračky až na dno. Někdo mě přitom držel pod krkem a mlátil mi do hlavy kusem železa. Částečně mě ochránila maska, ale hlavně smrdutá kaše, která tlumila sílu úderů. Neviděl jsem nic neprostupná tma. Zadržoval jsem dech a snažil se najít oporu pro nohy. Moc mi to nešlo, když mi kanálník vysel za krkem jako klíště. Zkusil jsem se zapřít odno a dostat hlavu na vzduch ale marně. Další rána mě srazila zpět pod hladinu. Něčí ruka mi strhla masku a já nosem nasál ten humus. Měl jsem pocit, že šňupu hořící na palm. Další pokus postavit se mi nevyšel a tak jsem to udělal naopak. Sklouzl jsem doprava, kde končily železné trubky a ponořil jsem se do hloubky. Nohy mi zajeli do pohyblivého bláta, ale útočníci ztratili balanc. Jeden se mě pustil, druhý mě stále držel za krkem. Teprve teď jsem upustil spolehlivého Tomsna a nahmatal tělo kanálníka. Projel jsem prsty po žebrech dolů a dostal se až... No hurá, je to chlap, pomyslel jsem si a stiskem mu rozdrtil nečekaně velké koule. Pustil mě, ale já ho pořád držel zamučené nádobíčko. Když na to přijde, jsem jako kanálový potkan. Zahryznu se a nepustím. Konečně jsem se vynořil nad hladinu. Pustil jsem koule a chytil kanálníka za chomáč vlasů. Okamžitě jsem ho stáhl pod vodu. Schválně, jak dlouho v té břečce vydrží on. Konečně jsem si mohl vytřít z očí mazlavý hnus a uviděl jsem všude kolem růžovou záři. Vycházela z víly. Tak to jsem asi mrtvej, pomyslel jsem si. Z prvotního šoku mi pomohlo několik věcí, zejména kanálníci. Ten, co jsem ho držel za vlasy pod hladinou, se stále snažil dostat nahoru. Druhý, jehož jsem svým úskokem předtím setřásl, teď vyplaval a hnal se za mnou. V záři růžového světla jsem také viděl skupinu dalších, kteří se ke mně plahočili s rajdou. No a hlavně, víla byl ve skutečnosti víla. Měl sice dlouhá měňavá křídla, již zářila do prostoru, ale na ksichtě měl vous tak mohutný, že by v něm mohl chovat včely. U křídel jsem si všiml popruhů, které je upevňovaly přes růžový prošívaný overal. Fuchsiové antigravitační boty ho držely metr a půl nad hladinou a na pomalu tekoucí srajdě vytvářely soustředné kruhy. Měl sice metr dvacet i z které na antigravitačních bagančatech působily obzvlášť zůvěřile, ale rozhodně šlo o člověka. Kdo kurva si? vydechl jsem. Nebyl jsem jediný, koho vznášející se bytost překvapila. I mí pronásledovatelé se zastavili a civili na něj. Jsem duhová víla, v tvém pohledu slunce mám. Už nesu mrak, jsem růžově bílá, tančím, koukej se jak. Víl dorepoval zvonivým hlasem. Znělo to stejně hrozně jako ty retroodrhovačky, co teď letěly u pouliční mládeže z úrovně U. A mohl bys mi pomoci? Vyhrkl jsem zoufale a praštil do obličeje kanálníka, který se ke mně nebezpečně přiblížil. Měl jsem konečně volné obě ruce, protože zatímco víl repoval, chlápek, jehož jsem držel pod vodou, se mezi tím utopil. Ať odešel kamkoliv, rozhodně to bylo lepší místo než to, kde žil. Jistě, pane Vachtene, možná byste se měl opět ponořit do náruče této kábové řeky, pronesl víl a já si v tu chvíli všiml, že mezi třepotajícími se křídly má černou nádobu z kovoplastu. Spoza světle modrého opasku vytáhl nějakou trubici a když se ozvalo cvak, na jejím konci se zjevil malý ohýnek. Výla s plamenometem, zašeptal jsem, zhluboka se nadechl a znovu jsem se ponořil do břečky. Ještě jsem zaslechl. Koukej, koukej, duhový sál, koukej, koukej, duhový bál a na tom bál chybí král. Svět nade mnou se z růžové proměnil v červeno-žlutou. Zadržoval jsem dech určitě přes dvě minuty, ale pak už jsem to nevydržel a musel se vynořit. Nevěřil jsem, že to v kanále může páchnout ještě hůř, než když jsem přišel o masku, ale kombinace spálených lidských těl a sraček odpařujících se z hladiny řeky to dokázala. Vrhnu se v seč tvým hořícím spánkům. Dávám duhovou stráž, co voní poheřmánku. Nechci odporovat chlapovi s plamenometem, ale poheřmánku tu nevoní vůbec nic. Pronesl jsem a tahal z sliny, abych z pusy dostala zbytky břečky, jež se mi tam dostala. Jistě také to cítím. Dokonce ani jednorožčí parfém to nepřebije. Pronesl smutně víla. Ocenil jsem, že přestala repovat hovadiny, které lidé, kdo ví proč, poslouchali před stolety a co hůř, teď se znovu vraceli do módy. Na poznámku o jednorožčím parfému jsem nereagoval. Mohl byste mi pomoci se odsud dostat dřív, než přiběhnou další kanálníci? Požádal jsem navzdory situaci docela věcně a klidně. Další? Došla mi náplň do plamenometu, vylekal se víl o důvod víc, proč se odsud pakovat. Ale prosím, beze všeho, ozvalo se zkouzelného sluchátka. Odvětil chlápek a podal mi ruku. Netušil jsem, co to mele, ale stiskl jsem podanou ručičku a po chvíli jsme se oba vznesli nahoru. Boty museli makat na plný výkon, protože to šlo dost pomalu. Ale pořád lepší než nic. Vodou se k nám totiž brodili posily kanálnické pretoriánské gardy. Dopadl jsem na betonový povrch a uslyšel tiché broukání dítěte. Co to kurva je? Ukázal vyděšený belch na víla. Sotva přitom popadal dech. Vzpomínka na staré dobré časy mu dala zatraceně zabrat. Přesto se mu podařilo zajistit, že dítě nejen žilo, ale navíc přestalo brečet a zalikat se páchnoucím vzduchem. Duhová víla vysvětlil chlápek třepotající se asi půl metru od nás. Musíme vypadnout a to jakože rychle. Ignoroval jsem oba, čapnul smrádě a rozběhl se po schodech nahoru. Děcko se okamžitě rozbrečelo.